Dobrý den. Dnes bych vám chtěl říct si něco o filtraci na postřikovači. Máme celkem 6 typů filtrů, ale zastavme se u těch hlavních. Sací filtr nám chrání čerpadlo před velkými předměty, aby nedošlo k jeho poškození. A tlakové filtry potom chrání trysky před ucpáním. Máme celkem na výtlaku 3 druhy filtrů. První je centrální tlakový, potom jsou sekční a na konci jsou sítka. Když se podíváme na tyhle ty 3 druhy, tak samozřejmě dalo by se říct, čím víc filtrů, tím lépe. Problém ovšem je, když je hodně špinavá voda nebo špatně rozpuštěný přípravek, pak se sítka jako poslední stupeň postupně ucpávají a trysky vlastně nestříkají tak, jak by měly stříkat. Dá se říct, že tlak, který by na manometru měl ukazovat tlak trysky, ve skutečnosti ukazuje tlak přicpaného sítka. Počítač dostává informaci od průtokoměru, vydává signál na regulační ventil a vlastně zvyšuje tlak, pokud se sítka ucpávají. Potom dochází k tomu, že čisté sítko dává větší dávku a tryska před ucpaným nebo za ucpaným sítkem dává menší dávku. V průměru traktorista nic nepozná, agronom také na první pohled nic nepozná, ale na poli potom dochází k napruhování porostu. Vyčistit sítko mrňavé v rukavicích není moc jednoduché, je to poměrně složité a proto dá se říct, že většina traktoristů to nerada dělá. Výhodou centrální filtrace jako druhého systému je, že jsou dva velké centrální tlakové filtry. Ten druhý centrální tlakový filtr má stejnou hustotu, jako mívají poslední sítka, ale tato sítka, včetně těch sečních filtrů, vůbec v rozvodech nejsou, takže manometr ukazuje vždy tlak přímo na trysce a neukazuje tlak na nějakém přicpaném sítku. Takže u tohohle systému, u centrální filtrace, je vždy zajištěno, že každá tryska stříká stejně a traktorista má výhodu, že pěkně v rukavicích může vyčistit jenom centrální filtry.